Čau, já jsem Martin, vítám tě u nového videa a jelikož je dneska neděle, řekl jsem si, že dáme nějaký odlehčenější video a dneska tady pro tebe mám 10 tipů na nejlepší motivační filmy, takže se pohodlně usaď, vem si něco zdravýho na ďobání a jdeme na to. Říkal jsem si, že vám v tom videu zkusím popsat ty filmy spíš vlastníma slovama, popsat ten příběh. Nechci vám tady číst oficiální texty distributorů těch filmů. Ty si můžete přečíst dole na odkazu, kde je odkaz na článek. Tam je vždycky oficiální text a je tam i trailer, který vidíte v tomhle videu. Takže jdeme rovnou na první film. Film číslo 1 je Návrat na vrchol, je to z roku 2006. Je to mimochodem inspirovaný skutečnou událostí. Možná jste někteří zaregistrovali leteckou nehodu právě marshallského fotbalového týmu a tady tohoto na to navazuje. Tenhle ten film se celý odehrává po té tragédii. Do města přijde Jack, který je fotbalový trenér a snaží se dát zase dokupy fotbalový tým, kterýmu v tu dobu nikdo nevěří, jelikož všichni jsou zhroucený z té tragédie a je to dost emotivní film, je to skvělý, fakt inspirativní podle skutečné události a doporučuji vám si to pustit, pokud máte rádi americký fotbal, tak vás ten film rozhodně bude bavit. Číslo 2 je film Zlato, což je mimochodem jeden z mých nejoblíbenějších filmů, hraje tam úplně stejný herec jako v předchozím filmu hlavní roli a film je o tom, že on je vlastně syn podnikatele, zdědil firmu, kterou víceméně utopil. Ta firma je kousek od bankrotu a jemu se jednou v noci zdá sen o tom, jak najde v Indonésii zlato a on se tak trošku zblázní, vydá se do Indonésie to zlato hledat. Nějakým způsobem ho tam najde, to vám nechci popisovat. Každopádně ta firma najednou extrémně vyletí a pak tam přijde obrovský zvrat, ale já vám to nechci spoilovat, každopádně je to o hledání zlata, o biznisu, hodně inspirativní, fakt jeden z mých nejoblíbenějších filmů, určitě si to pusťte, bude vás to bavit, je to skvělý. Film číslo 3 je Pokojný bojovník z roku 2006 a tenhle ten film je o gymnastovi Danovi, který je na vrcholu, chce se dostat na olympiádu, má za sebou spoustu pohárů, prostě užívá si takový ten klasický život vrcholového sportovce, pak se mu stane úraz, takže jeho kariéra je v podstatě v koncích. A on je z toho hodně zhroucený a pak potká na benzínce toho zajímavého chlápka, takového staršího dědu a s ním zase začne nějakým způsobem trénovat. Ten člověk je něco jako, nechci říct jako coach, že by ho koučoval vyloženě tu gymnastiku, ale spíš psychicky, je to hodně, hodně film zaměřený na psychiku a ten Dan se snaží jakoby pochopit ty věci, které předtím vnímal jinak správně, takže je to dost zajímavý. Je tam třeba taková ta myšlenka, co znáte z motivačních citátů, že cílem není ten cíl, ale ta cesta. To tam je třeba krásně znázornění, takže pokud vás tahle ta tématika zajímá, ať už je to sport, nebo právě, dejme tomu nějaká ta psychika, nebo vůbec nějaký polemizování o smyslu života, tak se na to podívejte, je to super a má to krásný konec, takže Pokojný bojovník rozhodně doporučuju. Číslo 4 je Never Back Down, to určitě spoustu z vás viděla, pokud ne, doporučuji vám se na to podívat. Je to vlastně o fotbalistovi, který je takový rváč a kvůli jeho mladšímu bráchovi se přestěhuje celá ta rodina do jiného města. On začne chodit do školy, kde se vlastně odehrávají, dejme tomu, takový pouliční zápasy, říká se tomu beatdown, je to o MMA. A tady ten Jack Tyler na to začne trénovat a začne trénovat tam se zdejším mistrem. Je to o MMA, takže tam krásně vidět celá ta příprava. Je tam krásně znázorněná ta Jackova výbušná povaha, protože je tam fakt spoustu zvratů, kde on se na to chce vykašlat a pak nakonec dospěje k tomu, že něco dělal jinak, omluví se a je to perfektní. Prostě se hrozně napraví a z takového dost nevyrovnaného výbušného kluka se stane fakt frajer a ten film je skvělý, pokud máte rádi bojové sporty, tak rozhodně doporučuji se na to mrknout a má to mimochodem víc dílů, nejenom jeden. Vím, že dvojka je skvělá, takže Never Back Down taky 100% doporučuji. Číslo 5 je film Dokonalý šéf, který je o vaření. Je to o borcovi, který má dvě michelinské hvězdy, v podstatě si připadá, že mu patří celý svět. Opravdu je to myslím v Paříži se to odehrává, on prostě má pocit, že mu patří ty pařížské ulice a najednou to všechno skončí. A on vlastně stojí před tím postavit se znova na nohy a získat tu třetí michelinskou hvězdu, takže si musí založit vlastní restauraci opět, poskládat ten nejlepší tým, aby tu třetí michelinskou hvězdu dostal. A je to fakt perfektní film, narazil jsem na něj úplně náhodou a strašně se mi líbil, takže určitě mrkněte, Dokonalý šéf. Číslo 6 je Creed, opět tady máme tematiku bojových sportů, protože Creed vlastně navazuje na Rockyho. Creed je vlastně syn Apolla Creeda, který boxoval s Rockym, Rockyho jsme určitě všichni viděli.
a vlastně Creeda trénuje přímo Sylvester Stallone, takže Rocky v tom filmu. Je to dost podobný prostě Rockymu, sportovní tématika, spoustu motivace, takže pokud se vám líbil Rocky, tak na to určitě mrkněte, já vám nechci spoilovat příběh, protože pak byste už neměli důvod se na to podívat, takže určitě Creeda si puste, taky tam máte mimochodem dva díly a ten druhý se mi zdá možná i lepší, takže mrkněte na Creeda. Číslo 7 je film Nedotknutelný, což je o multimiliardářovi, který vlastně je na vozíčku a schání nového opatrovníka, dostane opatrovníka z vězení a je to vlastně o tom jejich přátelství, jak se dají dokupy. Ten opatrovník mu ukáže úplně jiný smysl života a jak znovu získat elán do života. Je to na jednu stranu dost komedie a zároveň dost inspirativní. Věřím, že jste film Nedotknutelný mnohý z vás viděli, ale kdo neviděl, tak se určitě podívejte, bude vás to bavit. Je to zase trošku z jiného soudku než ty předchozí filmy, co jsem tady říkal. Číslo 8 je film Sociální síť, což je vlastně o Facebooku, o tom, jak Mark Zuckerberg založil tohle toho giganta mezi sociálníma sítěma. Je tam jeho příběh už vlastně od školy, kdy to dávali na kolej s klukama do kupy, kdy psali kódy a je tam vlastně to, jak se dostal úplně na vrchol, jsou tam různý soudy, protože se tam s ním zase určitý kluci soudí o tom, že ukradl nějaký nápad a ta osobnost Marka je tam úplně skvěle vyobrazená a je to fakt perfektní. Strašně doporučuji film Sociální síť, určitě se na to mrkněte. Zase to není o sportu, tohle je čistě o biznisu, ale věřím, že vás to bude bavit. Číslo 9 je film Yes Man, což je jeden z nejznámějších filmů od Jima Carreyho. Tenhle film je celý o Karlovi, který ho nebaví jeho život, nebaví ho jeho práce, vyhýbá se svým kamarádům až do dne, kdy vlastně jeden z jeho známých mu ukáže takovou přednášku motivační. A tam se stane jesmenem, jde vlastně o to, že na každou věc ve svém životě musí odpovídat slovem ano. Takže se dovedete představit, že ten film se pak zvrhne fakt v šílenou komedii, jsou tam super momenty a na konci se mu to trošku vymstí, je tam obrovský zvrat zase, ale myslím si, že film Yes Man vás určitě bude bavit. Je to taková komedie, zároveň trošku motivační. Myslím, že je to film, který se může perfektně hodit právě na nedělní večer, kdy potřebujete zrelaxovat po nějakým náročným tréninku, takže na Yes Mana určitě mrkněte. Poslední film, který jsem vybral, je film Zakladatel, což je o založení McDonaldu a o té obrovské síti franchise. Hlavní postavu je Ray, který prodává nějaký mixéry, tuším. On se právě jednou nachomítne ke stánku, kde prodávají hamburgery, konkrétně bratři McDonaldovi, jemu se ten nápad zalíbí, začne to dělat s nima jako jejich, dejme tomu, obchodák, začne budovat tu obrovskou síť franchise. A je to vlastně o tom, že on pak šíleně nezbohatne na prodeji hamburgerů, ale jak už někteří víte, tak McDonald vydělává převážně na těch pozemcích, na kterých stojí ty franchízy. Takže je to fakt zajímavý film, zase hodně ze sféry biznisu a myslím si, že vás to bude bavit, protože je to dost inspirativní příběh. Ten Ray se vlastně během toho, jak bohatne, dost mění, pak úplně odřízne ty bratry McDonaldovi, který vlastně s tím nápadem přišli, on to v podstatě ukradne. A na konci je tam nějaký soud, kdy oni dostanou fakt zlomek toho celého jmění, co McDonald vydělává nebo vydělal. Takže dost zajímavý film, doporučuji se podívat. Doufám, že se vám těch mých 10 tipů na motivační filmy líbily. Pokud máte vy nějaký tipy na motivační filmy, tak je rozhodně napište dolů do komentáře. Budu rád za like na video. Odebírejte tenhle kanál, ať vám neuteče nějaký další video. A já se na vás budu těšit zase příště u nějakého dalšího videa. Takže se mějte, čau.